Marek Novák neplánoval zastavit se tu dnes v noci. 3 měsíce v zahraničí mají tu vlastnost, že člověk začne toužit po těch nejjednodušších věcech. Po horké sprše, po pořádné posteli a po zvuku dceřina klidného dechu vedle sebe. Jeho let přistál s 2hodinovým zpožděním a do doby, než prošli výdejem zavazadel, bylo skoro půlnoc. Jet dalších 40 minut domů v takovém stavu se mu zdálo hazardní a tak se rozhodl rychle, tak jak se rozhodoval o většině věcí, bez přehánění a bez toho, aby to komukoli oznamoval. Věděl přesně, kam jedou hotel Grand Meridian na Václavském náměstí, vlajková loď skupiny Novák Hospitality, hotel, který mu trvalo 11 let vybudovat z jediné ztrátové nemovitosti v Brně do toho, čím byl dnes. Tuto pobočku otevřel sám, přestřihl pásku sám, stál na té mramorové podlaze a řekl svému týmu, že toto místo bude reprezentovat vše, v co věří o tom, jak si lidé zaslouží být přijímáni. Nebyl tu 4 měsíce a nezavolal předem. To bylo záměrné. Marek měl ve zvyku navštěvovat své hotely bez ohlášení, oblečen tak, jak byl oblečen teď. Šedá mikina, tmavé džíny, obyčejné tenisky, žádné hodinky, žádná zavazadla, která by dávala najevo majetek. Byl to jediný poctivý způsob, jak zjistit, co se skutečně děje uvnitř jeho budov, když nikdo nehrál divadlo pro šéfa. Jeho otec strávil 22 let jako noční bezpečnostní pracovník v hotelu velmi podobném tomuto. A jedna věc, kterou jednou řekl, Marka nikdy neopustila. Způsob, jakým místo zachází s lidmi, o kterých si myslí, že nezáleží, ti řekne vše, co potřebuješ vědět. Ne s těmi, které se snaží ohromit. S těmi, o kterých si myslí, že si je může dovolit ignorovat. Zoe usnula někde nad Alpami a od té doby se plně neprobudila. Bylo jí 8 let a vážila skoro nic, ale po 3 měsících odloučení by jí Marek nesl i dvojnásobnou vzdálenost bez jediné stížnosti. Měla matčiny řasy a otcovu tvrdohlavost a v tuto chvíli používala jeho levé rameno jako polštář, s malými ručkami volně obepínajícími jeho krk a otrhaným medvídkem jménem Kapitán přitisknutým pod bradou. Marek ji držel jednou rukou a druhou prostrčil otáčivými dveřmi. Lobby hotelu Grand Meridian bylo přesně tak, jak si ho pamatoval. Teplé světlo dopadající na italský mramor, slabý zvuk jazzu odjinut od baru. Dlouhá recepce z tmavého mahagonu s jediným recepčním v tuto hodinu. Prostor byl navržen tak, aby v lidech okamžitě vyvolával pocit pohody a uvítání. Marek osobně schválil každý detail tohoto designu, přecházel pomalu, vědom si Zoejny váhy a přistoupil k recepci. Recepční byl mladý muž v pozdních 20 a upravený, v námořnické uniformě hotelu, oblečené s pečlivou precizností, která naznačovala, že vzhledu věnuje velkou pozornost. Jeho jmenovka ukazovala Ondřej. Zvedl oči od monitoru, když se Marek přiblížil, a v jeho výrazu se něco změnilo. Nedramaticky, nehrubě, jen tiché přehodnocení, jako když se tvář člověka změní, když oči přinesou informaci, kterou mozek již zpracoval, podíval se na mikinu. Podíval se na spící dítě. Vrátil se k monitoru. Dobrý večer, řekl Marek. Potřebuji pokoj na dnešní noc. 1 pokoj, 2 hosté. Nemusí to být nic zvláštního. Ondřejovi oči zůstaly o okamžik déle na monitoru, než bylo nutné, než se znovu podíval. Potom se mírně naklonil dopředu, jen tak akorát, a řekl hlasem pečlivě naladěným pro lidi na blízku. Pane, toto není místo, kam se dá jen tak přijít. Slova dopadla do prostoru mezi nimi s určitou vahou. Nebyla to výkřiky, nebyla agresivní, jen tichá a jistá, tak jak lidé říkají věci, když chtějí, aby se ponížení zdálo nevyhnutelné spíše než osobní. Žena u barového stolku 2 stoly dál se otočila. Marek se na ní nepodíval. Díval se na Ondřeje a klidně řekl, žádám o pokoj. To je vše. Ondřej se vzpřímil. Promiňte, pane, máme dnes plnou obsazenost. Žádná dostupnost. Marek nereagoval. Jednoduše se zeptal. Vůbec nic. Nehledám apartmá, stačí standardní pokoj. Potřebujeme jen někde přespat.
Ondřej se zopakoval s hladkou, nacvičenou trpělivostí někoho, kdo tuto konkrétní větu pronáší mnohokrát. Plně obsazeno, pane. Omlouvám se za nepříjemnosti. V okolí je několik dalších hotelů, které by vás možná mohly ubytovat. Marek stál u přepážky a chvíli mlčel. Prohlížel si Ondřejovu tvář, ne s hněvem, ale s pečlivou pozorností člověka, který katalogizuje to, co vidí. Pak, ne za 3 minuty, se za ním otevřely vstupní dveře. Přišel pár, muž byl v saku. Žena měla kabát, který stál víc než nájemné většiny lidí. Pohybovali se jako lidé, kteří očekávají, že pro ně budou pokoje k dispozici, protože podle jejich zkušenosti vždy byly. Celý Ondřejův postoj se změnil. Jeho ramena se zvedla. Jeho úsměv přišel rychlý a upřímný. Vítejte v Grand Meridianu, řekl Ondřej. Máte u nás rezervaci na dnešní večer? Pár ji neměl. Byli ve skutečnosti bez rezervace, přesně jako Marek. Ale do 4 minut Ondřej potvrdil pokoj, zpracoval kartu a předal 2 klíče s vřelostí, která naplnila celou přepážku. Marek sledoval každou vteřinu. Nic neřekl, nepotřeboval. Zpráva byla doručena bez jediného slova a oba muži v té transakci ji dokonale chápali, i když jen jeden z nich byl ochoten to přiznat. Zoe se zavrtěla na jeho rameny. Její hlas přišel měkký a napůl bdělý, tlumený látkou jeho mikiny. Tatínku, jsme už v hotelu? Marek ji pevněji objal. Jsme tady, zlatíčko. Dej mi chvíli, otočil se zpět k recepci. Jeho hlas byl klidný tak, jak je klidná velmi tichá voda, ne proto, že se pod ní nic neděje, ale proto, že cokoliv se tam děje, ještě nerozhodlo, zda se vynoří na povrch. Chtěl bych mluvit s vaším vedoucím, prosím. Ondřejův výraz se opět změnil, tentokrát v něco méně hladkého. Záblesk něčeho, co rychle zakryl. Zvedl recepční telefon a zavolal krátký hovor. Marek čekal. Rozhlédl se po lobby, po lidech sedících v křeslech, po recepci koncierge, kde mladá žena předstírala, že organizuje papíry, zatímco zjevně sledovala situaci po měkkém světle a mramoru a jazzu, stále hrajícím odněkud od baru. Vybudoval toto místo, aby se cítilo jako útočiště. Přemýšlel nepoprvé, co se děje s věcmi, které vybudujete. Jakmile je předáte jiným lidem k provozování, manažer dorazil do 2 minut. Jeho jmenovka ukazovala Richard a bylo mu kolem 45. Byl to typ člověka, který nosil oblek o půlnoci, protože autora byla v jeho chápání něčím, co se udržuje prostřednictvím vnějšího dojmu. Byl zjevně instruován předtím, než dorazil k recepci, protože nepřistupoval k situaci s otevřenou myslí. Přistupoval k ní se závěrem, který si již vyvodil. Pane, řekl Richard a zaujal místo vedle Ondřeje způsobem, který zjevně naznačoval geometrii situace. 2 z nich na jedné straně, Marek na druhé, Zoe spící na jeho rameny. Chápu, že došlo k nějakému nedorozumění. Můj personál vám již vysvětlil, že dnes večer nemáme volnou kapacitu. Obávám se, že pro vás nemohu udělat nic víc. Nedošlo k žádnému nedorozumění, řekl Marek. Sledoval jsem, jak váš personál rezervuje pokoj páru bez rezervace, zatímco mi říkal, že nic není k dispozici. Žádám vás, abyste mi to vysvětlil. Richardův výraz mírně stvrdl, tak jak postoj tvrdne, když ho zpochybňuje někdo, koho se již rozhodl odmítnout. Náš personál uplatnil svůj profesní úsudek. Zatím si stojím. Marek se na něj klidně díval. Váš profesní úsudek, to je správně. Marek chvíli mlčel. Myslel na svého otce, na 22 let nočních směn, na uniformy opotřebované na loktech, na to, jak otec chodil domů a chvíli seděl u kuchyňského stolu, aniž by mluvil, než se mohl znovu stát sebou samým. Jeho otec z toho nikdy nebyl opravdu rozzlobený. Jen unavený zvláštním způsobem, jemuž Marek rozuměl i jako dítě. To, co mu otec předal, nebyla hořkost. Byla to jasnost a stojíce teď v lobby vlastního vlajkového hotelu spící dcerou v náručí. Marek cítil, jak se tato jasnost usazuje v něm jako něco pevného, neohalí se. Ještě ne. Potřeboval vidět, jak daleko to zajde. Ne pro vlastní uspokojení,
ale protože pokud se toto dělo tady, v nemovitosti, která měla nastavovat standard pro vše ostatní v jeho portfoliu, pak potřeboval pochopit celý rozsah toho, než cokoliv podnikne. Chci vaše celé jméno a přesný titul, řekl Marek. Pro záznam. Richard obojí poskytl bez vřelosti. Marek si to zaznamenal tak, jak si zaznamenával vše, tiše, úplně, bez předvádění. Pak odstoupil od recepce, našel si místo v lobby, posadil Zoe vedle sebe a čekal, co přijde dál. Nebyl hotov. Teprve začínal, nemusel čekat dlouho. Richard se nevrátil, kam manažeři o půlnoci chodí. Stanovil se poblíž recepce se skříženýma rukama a sledoval Marka tak, jak člověk sleduje něco, co se rozhodl, že je problém, ale ještě nevymyslel, jak ho odstranit. Každých pár minut se jeho oči přesunuli přes lobby tam, kde Marek seděl se Zoe stále spící na rameni a pokaždé jeho výraz nesl stejnou zprávu. Stále jste tady a raději bych, abyste nebyl, Marek si toho všiml. Všiml si, jak Richard zašeptal něco Ondřejovi, co způsobilo, že mladší muž zpřímil záda. Všiml si mladé ženy u koncierge stolu, její jmenovka ukazovala Tereza, jak drží oči pečlivě u stolu, zatímco její ruce se přestaly úplně pohybovat. Všiml si dvou hostů u barového stolku, kteří za posledních několik minut sticha, jejich pozornost se mu věnovala, aniž by se k tomu plně odhodlali. Lobby se vyvinulo do zvláštního druhu napětí, toho, které se formuje, když lidé cítí, že se děje něco špatného, ale čekají, až to někdo jiný jako první pojmenuje. Marek to viděl předtím. Ne tady, ne ve vlastní budově, ale v dostatku místností v průběhu svého života, aby okamžitě rozpoznal jeho tvar. Bylo to napětí lidí, kteří věděli, že se děje něco nespravedlivého, a rozhodli se. Každý ze svých vlastních důvodů, že není na nich to říct, Richard nakonec zaútočil. Přešel lobby odměřeným krokem někoho, kdo předvádí autoritu spíše než ji vykonává. Zastavil se několik stop od místa, kde Marek seděl, a mluvil tím druhem sníženého hlasu, který je navržen tak, aby zněl diskrétně a přitom ho stále slyšeli lidé na blízku. Pane, dal jsem vám čas a chci být přímý. Toto je soukromé zařízení. Vysvětlili jsme vám, že vás dnes večer nemůžeme ubytovat a pokračování v obsazení lobby poté, co jste byl o tom informován, není něco. Co budeme tolerovat, Marek se na něj podíval. Sedím na židli v hotelovém lobby. Nezvedl jsem hlas. Nespůsobil jsem žádné rušení a neudělal jsem nic, co by vám dávalo důvod mě žádat, abych odešel. Nežádám, řekl Richard, něco se v místnosti změnilo. Jeden z hostů u baru odložil sklenici. Terezina hlava se mírně zvedla a pak opět klesla. Marek se díval na Richardovu tvář, na jistotu tam, na úplnou a nerušenou sebedůvěru člověka, který nikdy ani jednou nepřemýšlel o tom, že by se mohl mýlit, a cítil, jak se v jeho hrudi usazuje něco pevného. Nehněv. Něco staršího a záměrnějšího než hněv, v tom případě bych chtěl, abyste zavolal bezpečnostní ochranku, řekl Marek. Chci, aby to bylo oficiální. Richardova čelist se sevřela. Otočil se a dal krátké kývnutí směrem k vzdálenému konci lobby, kde zjevně čekali dva bezpečnostní strážci přesně na tento signál. Oba byli velcí muži, pohybující se s trpělivou těžkopádností lidí, kteří to dělají pravidelně. Zaujali pozice po obou stranách Markovi, židle s procvičenou lehkostí manévru, který prováděli mnohokrát předtím. Přesně v tomto okamžiku se Zoe probudila. Vrátila se k vědomí tak, jak to dělají děti, nepostupně, ale najednou, žmurkajíc do světla s úplnou bdělostí, vnímajíc lobby, stráže, napětí v otcově těle a Richardův výraz jediným pohledem. Vzpřímila se na Markově paži, přitiskla si kapitána k hrudi a podívala se na dva velké muže stojící vedle ní s upřímnou, nestrojenou zvědavostí někoho. Kdo se ještě nenaučil předstírat, že nevidí? Co vidí? Pak se podívala přímo na Richarda. Proč nás vyhazujete? Zeptala se, její hlas byl jasný a klidný, nesoucí tu zvláštní kvalitu, kterou mají dětské hlasy v tichých prostorech. Doletěl dál,
než zamýšlela, k hostům u baru, k páru u výtahu, k Tereze u koncierge stolu. Richard jí neodpověděl. Místo toho se podíval na Marka, což byl sám o sobě druh odpovědi. Zoe se podívala na otce, pak zpět na Richarda, zpracovávajíc to s metodickou trpělivostí 8letého dítěte, které bere otázky vážně. Pokud nás tu nechtějí, řekla. Proč tu pracují? Není jejich práce pomáhat lidem? V otázce nebylo žádné obvinění. Byla zcela upřímná, ten druh otázky, kterou dítě klade, když se chování dospělých jednoduše nevyčítá. Ale upřímné otázky, položené jasně v tichých místnostech, mají způsob, jak dopadnout tvrději než cokoliv nacvičeného. Pár u výtahu se oba otočil. Hosté u baru se přestali předstírat, že se dívají jinam. Dokonce i jeden z bezpečnostních strážců, ten na Markově levé straně, posunul svou váhu způsobem, který naznačoval, že mu bylo nepříjemné tam stát. Tereza se úplně zastavila u koncierge stolu, její oči upřené na bod někde na povrchu před ní, ruce ploché na pultu. Marek se podíval dolů na svou dceru. Udržoval svůj hlas rovný a teplý, jak vždy dělal, když chtěl, aby pochopila, že světový nepořádek není její chyba. Nic si neudělala špatně, Zoe. Ani jednu věc, držel její pohled, dokud nepřikývla. A pak se vzpřímil a podíval zpět na Richardova, tvář se změnila. Jistota tam stále byla, ale něco pod ní se mírně prolomilo, ne z pochybností, ale z podraždění. Otázka přilákala pozornost, kterou nechtěl. Posunula dynamiku v místnosti způsobem, který nemohl okamžitě opravit, a jeho reakcí bylo přitlačit tvrději. Někteří muži, když cítí, jak jim uniká kontrola, zpevňují se vření. Richard byl takovým mužem. To trvalo dost dlouho, řekl Richard, jeho hlas zbavil veškeré zdvořilosti hostitele. Podíval se na stráže. Prosím, doprovoďte je ven. Strážce na levé straně se pohnul dopředu. Ten na pravého následoval, Marek vstal pomalu, opatrný se Zoe, držel ji blízko u boku. Neodporoval. Nezvedl hlas. Ale ani se neplížil ke dveřím, stál v centru lobby s dcerou vedle sebe a díval se na Richarda s výrazem člověka, který viděl vše, co přišel vidět, a nyní rozhoduje, co s tím udělá. V místnosti se objevilo několik telefonů. Nenápadně. Lidé je nedrželi nahoru, nedělali z toho představení, ale byli tam nakloněné jeho směrem. Zaznamenávající specifickou geografii tohoto okamžiku, Marek sáhl do kapsy mikiny a vytáhl telefon. Našel číslo, které hledal, stiskl volat a přiložil telefon k uchu. Hovor trval méně než minutu. Řekl 4 věty, poslouchal 10 sekund a ukončil hovor. Pak vložil telefon zpět do kapsy a stál tiše, ruka spočívající na Zoejně rameni. Tatínku, řekla Zoe tiše, jen pro něj musíme jít. Marek se na ní podíval dolů. Dnes večer ne, řekl. Nikam nejdeme dnes večer. Richard to uslyšel a udělal krok vpřed. Jeho trpělivost zcela vyčerpaná. Pane, říkám vám naposledy, výtah zazvonil. Byl to malý zvuk, ten druh, který lobby produkovalo desítkykrát za noc, aniž by si ho kdokoliv všiml, ale každá osoba v té místnosti si tohoto všimla. Dveře se otevřely a vystoupil Tomáš Kovář, generální ředitel skupiny Novák Hospitality, se šedými vlisy, v tmavém obleku, který zjevně nestihl úplně narovnat, než šel dolů. Vedle něj byli 2 další muži z vedoucího týmu, oba pohybující se stěží skrývanou naléhavostí lidí, kteří chápou přesnou váhu toho, do čeho vstupují. Tomáš prošel podlahou lobby přímo k Markovi. Nepodíval se na Richarda. Nepodíval se na Ondřeje. Podíval se na Marka tak, jak se člověk dívá na někoho, koho si uvědomil, že zklamal, a zastavil se před ním a řekl s formalitou nesoucí skutečnou váhu. Pane Nováku, omlouvám se, že jste musel čekat. Lobby stichl nedramaticky, jak se to děje ve filmech, ale tak, jak se to děje v reálném životě, jeden zvuk za druhým, dokud nezůstal nic než slabý jazz z baru, který se najednou zdál zcela a úplně nevhodný pro tuto příležitost. Tomáš se otočil čelem k recepci. Jeho hlas byl rovný, což bylo nějak horší, než kdyby křičel, toto je Marek Novák.
Je zakladatelem a jediným vlastníkem skupiny Novák Hospitality. Vlastní tento hotel, vlastní židle, u kterých stojíte, uniformy, které nosíte a smlouvy, které určují, zda tu budete pracovat zítra. Tomáš to nechal sedět přesně jeden dech. Chci, aby každý v této místnosti byl naprosto jasný v tom, co se dnes večer stalo tady. Ondřej zbledl na barvu mramorového pultu. Richard se nepohnul, stojící v centru lobby s tou zvláštní nehybností člověka, jehož chápání situace bylo právě zcela přestavěno a který ještě nevymyslel, co dělat v její nové verzi. Zoe se podívala nahoru na Tomáše, pak na otce, pak zpět na Tomáše. Přitáhla kapitána trochu těsněji a opřela se o Markův bok. Tatínku zašeptala. Znáš toho člověka? Marek se podíval dolů na ni a poprvé od chvíle, kdy prošli těmi otočnými dveřmi, se něco v jeho tváři zcela změkčilo. Přitáhl jí rameny k sobě a přitulil jí blízko. Ano, zlatíčko, řekl. Toho člověka znám, nikdo se nepohnul. To bylo to, čeho si Marek všiml nejvíce v sekundách potom, co Tomáš domluvil, úplná absence pohybu v místnosti, která před několika minutami směřovala k něčemu hlučnému a jistému. Richard stále stál uprostřed podlahy lobby. Ondřej měl obě ruce ploché na mahagonovém pultu, jako by ho potřeboval, aby ho udržel vzpřímeného. Oba bezpečnostní strážci ustoupili bez toho, aby jim to někdo řekl, instinktivně se vzdalujíce od situace, která právě zásadně změnila tvar. Marek se díval na místnost. Díval se na každou tvář pořadě, ne s triumfem, ne s uspokojením člověka, který něco vyhrál, ale s pečlivou pozorností někoho, kdo provádí inventuru. Richard našel svůj hlas jako první, což bylo buď odvážné, nebo pošetilé, a v tomto případě bylo pravděpodobně obojí. Pane Nováku, chci vysvětlit, neměli jsme jak vědět, za jakých okolností každá věta začínala s jistotou a docházela jí dříve, než dosáhla tečky. Marek ho nechal domluvit. Nepřerušoval ho, neměnil výraz, nedával Richardovi nic, o co by se mohl opřít nebo čeho se chytit. Jednoduše poslouchal, dokud slova nepřestala přicházet, a pak promluvil: máte pravdu, řekl Marek. Nevěděl jste, kdo jsem. To je ve skutečnosti celý smysl. Jeho hlas se nesl přes lobby bez námahy. Ne proto, že ho zdvihl, ale proto, že vše ostatní bylo tak tiché. Vše, co jste dnes večer udělal, jste udělal proto, že jste se na mě podíval a rozhodl jste se, že nestojím za standardem. Ne kvůli čemukoliv, což jsem řekl nebo udělal. Kvůli tomu, jak jsem vypadal, když jsem prošel dveřmi. A udělal jste to před mou dcerou. Richard otevřel ústa. Marek pokračoval, jeho hlas stále rovný, stále bez spěchu. Můj otec pracoval jako ostraha v hotelu, jako je tento, 22 let. Každý večer chodil domů s něčím, co ho nikdy zcela neopustilo. Tíhou toho, že ho odmítali lidé, kteří se rozhodli ještě předtím, než otevřel ústa, že nezáleží. Vybudoval jsem tuto společnost, protože jsem věřil, že to tak nemusí fungovat. Že člověk stojící u vaší přepážky si zaslouží důstojnost předtím, než vám cokoliv prokázal. Ne poté, co jste zkontrolovali jeho oblečení nebo rozhodli, že vypadá, jako by sem patřil. Předtím. Marek se podíval na Tomáše, který krátkým pokývnutím přisvědčil, a pak se díval zpět na Richarda. Dnes večer jste nesklamnul jen hosta. Zklamal jste každého, kdo kdy prošel dveřmi, jako jsou tyto, a byl donucen cítit se, jako by tam nepatřil. A udělal jste to před mou dcerou. Richard se pokusil o ještě jednu větu. Nedoputovala daleko, Richarde, řekl Marek tiše. Jste okamžitě propuštěn, podíval se na Tomáše, který odstoupil stranou, aby učinil hovor. Richardova tvář se usadila do něčeho šedého a uzavřeného. Cokoliv, co v něm ještě zůstalo jako argument, se rozhodl nepoužívat. Narovnal si sako jednou, malé automatické gesto člověka, který se snaží zachovat poslední neporušený kousek své důstojnosti, a beze slova odešel do zadní kanceláře. Ondřej byl na řadě a Marek přešel k recepci pomalu, dávaje mladšímu muži čas pochopit, co přichází. Ondřej vypadal,
jako by v posledních několika minutách pořádně nevydechl. Čelist sevřena, oči nesoucí ten zvláštní lesk někoho, kdo tvrdě pracuje, aby se udržel pohromadě. Marek se zastavil u pultu a podíval se na něj přímo. Dnes večer jste učinil volbu na základě toho, jak někdo vypadal. Chci, abyste s tím seděl. Ne s tím, co vás to stálo profesionálně, ale s tím, co to znamená. Jak se skutečně cítíte na druhé straně toho, Marek udržoval svůj hlas rovný, nelaskavý. Nechci ukončit vaši kariéru zde. Ale půjdete do programu úplného přeškolení. Nebude zaměřeno na dovednosti, ale na hodnoty. Strávíte skutečný čas pochopením toho, co tato práce je a pro koho je. Pokud z toho vyjdete a budete tu stále chtít být, dveře jsou otevřeny. Ale dnešní noc se nesmí opakovat. Nikomu Ondřej přikývl. Byl to malý pohyb, ale byl skutečný. Marek se otočil a přešel k koncierge stolu, kde Tereza stála nepohnutě celou tu dobu, ruce ploché na pultu. Výraz nesoucí zvláštní napětí někoho, kdo čeká, aby zjistil, zda je v potížích za něco, co neudělal. Zastavil se před ní a udržel svůj hlas dostatečně tichý, aby to bylo jen pro ní. Viděla jste to, řekl. Věděla jste, že se děje něco špatného, ale nemohla jste nic říct. Chápu, proč to struktura tady velmi stížila, a to je selhání vedení, ne charakteru. Tereza mírně otevřela ústa a Marek pokračoval dřív, než se mohla omluvit. Ale sledoval jsem vás dnes večer. Způsob, jakým jste sledovala, co se dělo, způsob, jakým něco ve vás rozpoznalo, kde je hranice, i když jste nemohla přejít, to záleží. Počínaje zítřkem přecházíte na dozorčí funkci v oddělení péče o hosty, protože potřebují lidi na pozicích, kde mohou skutečně jednat podle toho, co vědí, že je správné. Tereza se na něj chvíli dívala s výrazem, který prošel několika věcmi, než se usadil na něčem, co žilo mezi úlevou a odhodláním. Nesklamu vás, řekla. Vím, řekl Marek jednoduše. Otočil se čelem k místnosti. Zbývající hosté ho nyní sledovali otevřeně, bez předstírání, bez telefonů zdvižených nahoře, jen lidé čekající, co přijde dál. Marek mluvil bez předmluvy, tak, jak se naučil mluvit, když to, co potřeboval říct, bylo toto druhu, který se nezlepšuje ozdobou. Budoval jsem hotely dlouhou dobu a jediný standard, který jsem nikdy nebyl ochoten sjednat, je tento. Každý člověk, který projde našimi dveřmi, je přijímán s respektem. Ne na základě toho, co nosí, ne na základě toho, jak vypadá, ne na základě toho, zda se zdá, že sem patří. Každý člověk, pokaždé, bez výjimky. To je to, čím je tato společnost. Rozhlédl se po místnosti naposledy, u recepce, u baru, u mramorové podlahy, po které jeho otec nikdy nesměl chodit jako nic jiného než zaměstnanec. Pokud se někdo tady nemůže zavázat k tomuto standardu, opravdu bych raději, abyste si našli jiné místo k práci. Ne jako hrozbu. Jen jako pravdu o tom, čím jsme místnost chvíli slova držela. A pak Zoe, která stála vedle svého otce celou tu dobu s kapitánem pod paží a vážným, soustředěným výrazem 8letého dítěte odhodlaného správně pochopit svět, se podívala nahoru a jednou zatáhla za jeho ruku. Tatínku, řekla. Můžeme už dostat náš pokoj, jsem opravdu unavená. Proletělo to místností jako něco uvolněného, ne úplně smích, ale něco podobného. Ten druh zvuku, který vydává skupina lidí, když napětí konečně najde někam kam jít. Dokonce i Tomáš si přitiskl rty proti úsměvu, Marek se podíval dolů na svou dceru, na její upřímnou tvář a jejího opotřebaného medvídka a její absolutní nekomplikovanou upřímnost a pocítil věc, která v jeho hrudi celý večer seděla, jak se konečně přemísťuje. Nezmizela. Jen se přesunula do něčeho, kde bylo více místa. Ano, zlatíčko, řekl. Dostaneme náš pokoj. 3 měsíce poté v klidné úterní odpoledne přišla rodina otočnými dveřmi Grand Meridianu. 2 rodiče, unavení z cestování, oblečení pro pohodlí spíše než pro dojem, se 2 malými dětmi táhnoucími se za nimi, jedno z nich vlekoucí předspaný batoh a odmítající veškeré nabídky pomoci s absolutní přesvědčením dítěte, které se rozhodlo,
že jde o věc zásady. Tereza byla u přední části hotelu, když přišli. Přešla lobby, aby je přivítala ještě předtím, než dosáhli recepce, představila se jménem a zeptala se, jak může jejich pobyt usnadnit. Nepodívala se na jejich zavazadla ani na jejich boty. Podívala se na ně, na unavené oči a tvrdohlavé dítě a usmála se tak, jak se lidé usmívají, když to skutečně myslí vážně. Do 2 minut se rodičovská ramena snížila. Do 5 si dokonce i dítě s batohem nechalo ho vzít od sebe, odlehlém rohu lobby stál Marek se Zoe vedle sebe. Přijel na plánovanou návštěvu tentokrát, oblečen v saku místo mikiny, i když Zoe si stále přinesla kapitána. Byli tam 10 minut a ještě se neoznámil personálu, protože nejprve chtěl toto vidět. Jen každodenní práci místa, každodenní verzi věci, kterou strávil celý život budováním, Zoe sledovala Terezu, jak vede rodinu k recepci, sledovala děti, jak rozjasní, když Tereza řekla něco, co je rozesmálo. Pak se podívala nahoru na svého otce, je tohleto, jak to má vypadat. Zeptala se, Marek sledoval rodinu, jak se usazuje, sledoval unavené rodiče, jak vydechují, sledoval dítě s batohem, jak ho konečně pustí. Ano, řekl. Přesně tak to má vypadat. Zoe to zvažovala s tichý důkladností, kterou přinášela k většině věcí. Pak jednou přikývla, schovala kapitána pod paži a natáhla ruku, aby vzala otcovu ruku. Marek ji držel a stáli tam spolu v rohu lobby, kterou vybudoval, sledujíce místo, jak se konečně stává tím, čím je vždy chtěl mít být. Každý člověk si zaslouží být přijat s důstojností předtím, než cokoliv prokáže, předtím, než ukáže, co má předtím, než rozhodnete, zda patří. To není jen dobrý obchod, to je prostě správné.